přesně, ty finální linky, to je jako tam se může dít, co chce, prostě jenom hlavně, ať to jede a vysype to kusy. Ale montáž a předmontáž, no? Linka stojí, honem. Linka stojí honem. Šup, šup, linka stojí, vole, výměna, vole. Nebyli na té dveří lince a tam by se třeba to zastavilo, vysral se rovná. Normálně si dali do toho, do foroty, na servis, jak servisáci už mazali, kulečkový vozejky, vole, už tam dělali, honili tam, vole, v tým, vole. Nářez. Nemá kapta. To ani neudělá. To si ani jestli než udělat kapta. Ale zase, když ho postavíš na dobrý místa, tak budeš mít plný železo. Tyhle, tam teď to dopadne. Ale myslím, že nejenom do plánu. Ale máš ten vozejček na tom magnetem. Někde u fresky byl. Takže příště to děláš doma z gauče, jo? Co? Příště to děláš doma z gauče, vezmeš telefon, hele, hoď mi tam kus a to naladím. Ne, teďka musím připojit ještě ten dálkový modul, že jo? Co? Až nás nasedeš, tak ti vytáhnu kabel a tam budeš muset přijet. No je to právě, že vy až já budu někde v Srbsku nebo to, tak řekl. Ježišmarja, ty jsi nějak přidává? Cože přidává?